Zase práce? Cože? Tak jo. Co to je? Dobrá. Ano, pane? Ano, pane. Hurá, do práce. Je potřeba víc zlata. Tak jo. Hurá, do práce. Hurá, do práce. Co to je? Jsem hodně, tak já se dám jet. Hurá, do práce. Cože? Jsem hotov. Co to je? Jsem hotov. Tak hurá, do práce. Zase práce? Je potřeba víc zlata. Jsem hotov, hurá, do práce. Ano, pane. Je potřeba víc zlata. Vždy připraven. Hurá, do práce. Do práce. Ano, pane. Je potřeba víc zlata. Jsem hotov. Vždy připraven. Tak jo. Doufám, že to bude stát za to. Co to bude teď? Dobře. Nebudem to odkládat. Dobře. Cože? Dobrá. Tady nemohu stát, tak já teda jdu. Tak jdem na to. Cokoliv. Potřebujete moji pomoc? Jdi připraven. Tedy? Dobře. Nebudem to odkládat. Co to bude teď? Vždy připraven. Jsem hotov. Potřebujete moji pomoc? Co to je? Tak jo. Stačí slovo. Připraven. Jsem hotov. Tedy? Tak jdem na to. Dokonale. Cokoliv. Dobře. Postavte další farmy. Ano, pane. Tady nemohu stát. Co to je? Tedy? Nebudem to odkládat. Ano, vládče. Samozřejmě. Tak jdem na to. Co to bude teď? Tedy? Rozkazy? Už běžím. Co to bude teď? Jsem hotov.
Zase práce? Jsem hotov. Ano, pane. Naše vojska jsou napadena. Tak jdem na to. Výzkum tedy? Dokončen. Dobře. Zase práce? Tak jo. Tak jdem na to. Nabito a odjištěno. Co je potřeba? Tady? Zdokonalení kompletní. Cože? Ano, pane. Potřebujete moji pomoc? Výzkum dokončen. Nebudem to odkládat. Co to bude teď? Dokonale. Nebudem to odkládat. Je potřeba víc zlata. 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 Jsem tu jako vždy. Tedy? Dobře. Cokoliv. Dokonale. Ano, pane. Tak jdem na to. Výzkum dokončen. Jsem hotov. Potřebujete moji pomoc? Tedy? Cokoliv. Zase práce? Nabito a odjištěno. Co to bude teď? Tedy? Stačí slovo. Určitě, pane. Samozřejmě. Přicházím, abych očistil tuto zemi. Dobře. Dokonale. Výzkum dokončen. Naše město je obléháno. Dobře. Co to je? Co to bude teď? Nebudem to odkládat. Dobře. Přicházím, abych očistil tuto zemi. Postavte další farmu. Cože? Dobrá. Potřebujete moji pomoc? Co je potřeba? Tak jdem na to. Cokoliv. Dobře. Cokoliv. Výzkum dokončen. Jsi připraven. Dokonale. Ano, pane. Ano, pane. Dobrá. Postavte další farmy. Jsem hotov. Zase práce? Je potřeba víc zlata. Tak já teda jdu. Co to bude teď? Nebudem to odkládat. Dokonale. Cokoliv. Dobře. Co to je? Ano, pane. Ano, pane. Nabito a odjištěno. Potřebujete moji pomoc? Dokonale. Nebudem to odkládat. Cokoliv. Nebudem to odkládat. Jsem hotov.
cokoliv. Vždy připraven. Zase práce? Dobrá. Výzkum dokončen. Tedy? Dokonale. Cokoliv. Nebudem to odkládat. Výzkum dokončen. Nabito a odjištěno. Co to je? Jsem hotov. Ano, pane. Můj luk je přibral. Tak jdem na to. Dokonale. Nebudem to odkládat. Je snad někdo zraněn? Přicházím, abych očistil tuto zemi. Dokonale. Pro slávu. Jsem hotov. Sokoliv. Výzkum dokončen. Skončí to někdy. Chladná smrt. Zase práce? Tak já teda jdu. Naše vojska jsou napadena. Co byste potřeboval? Tedy? Mohu nějak pomoci. Váš služebník. Tak jdem na to. Dokonale. Jsem hotov. Je potřeba víc zlata. Tedy? Nebudem to odkládat. Dokonale. Nebudem to odkládat. Jsem hotov. Vojska jsou napadena. Ano, pane. Je potřeba víc zlata. Dobrá. Je potřeba víc zlata. Potřebujete moji pomoc? Naše vojska jsou napadena. Hurá, do práce. Naše vojska jsou napadena. Zdokonalení kompletní. Je potřeba víc zlata. Hurá, do práce. Tedy? Co to bude teď? Hurá, do práce. Naše vojska jsou napadena. Hurá, do práce! Co to je? Tak jo, zase práce?
Tak jdem na to. Jsem hotov. Co to je? Dobrá. Jsem hotov. Ano, pane. Jsem tu proto, abych sloužil všem věřícím. Potřeba víc smlouva je potřeba víc dřeva. Tak jdem na to. Potřebujete moji pomoc? Tedy? Nebudem to odkládat. Dobře. Měl jste nějaký dotaz? Naše vojska jsou napadena. Je potřeba víc dřeva. Výzkum dokončen. Výzkum dokončen.